Je 11. listopadu 1918 a právě skončila první světová válka v prospěch Německa a Rakousko-Uherska. Ty vyhráli díky nejsilnějšímu tanku na světě z hlavy německého inženýra Vollmera, který nesl jméno K-Wagen, což byl super těžký tank hmotnosti 120 tun a tento tank rozdrtil všechny konkurenční a zajistil tak Německu výhru. Po konci války se však v Rakousku-Uhersku začíná říkat, že císař Karel I. je gay, což se samozřejmě lidu nelíbilo a tak si na císaře posvítili a zjistili, že tomu tak opravdu je. Proto začaly protesty proti císaři a lidé požadovali novou hlavu státu, ale to se nelíbilo severní části Rakousko-Uherska a asi po půl roce protestech císař nakonec rezignoval. A tak se Rakousko-Uhersko rozdělilo na Česko-Rakouskou republiku na severu a Jugoslávii a Maďarsko na jihu. Česko-Rakouská republika neboli ČRR zdědila 67% armády a tak se stala i silným státem v oblasti vojsk. Také měla na svém území firmu Škoda, která začínala být přeborník ve výrobě tanků. Roku 1920 se ČRR přidala do koalice jménem VPC, neboli World Peace Coalition, což byla koalice míru a vzájemné spolupráce. Nejsilnějšími členy koalice bylo Španělsko, Velká Británie, Čínská republika, Česko-Rakouská republika a nebo třeba Kanada. Po konci první světové války se hodně umělců začalo věnovat smrti a utrpení. Například Tomáš Pražán napsal knihu Muž bez papíru, kde se píše o ztrátě 50 milionů lidí všude po světě. Jeden z mála umělců, který se však utrpení nevěnoval, se jmenoval Adolf Hitler, který byl jedním z nejlepších malířů z Rakouska. Taky se navrhlo město z budoucnosti, které se jmenuje Garikov a nachází se tam hodně vysoko položených míst a taky spoustu zeleně. Město se postavilo na hranici Česka a Rakouska a stavilo se 33 let. Tak to je asi vše pro první díl alternativní historie České republiky. Já se s vámi loučím a zdar.